Takže čau lidi, já si tam mýho prvního vyhrána hru The Forest. Je to taková survival hra, jak jste mohli vidět teďka v takovým začátečním intru, tak jsme přistáli na ostrově, na nějakým velkým, no asi. Teďka budeme se najím, no, tak, abych měl nějaký jídlo. Jsem tu hru hrál, takže vím, jakoby, co mám dělat, já to budu postupně vysvětlovat. Ze začátku tady nejdřív otevřu nějaký ty kufry, abych z nich měl nějaký věci, třeba jídlo nebo léky. Hadry tady. Z těch hadrů se dá craftit různý věci a vám když tak potom ukážu. Tady otevřu to. Jak jste mohli vidět v tom úvodním intru, no, nebo já nevím, jak bych to měl říkat, tak jak jsme to tam vybourali, tak nějaký chlap, kanibal, myslím, že to jsou kanibalové, takže nám vzal našeho syna, Timmy, asi Timmy se jmenuje, jo, Timmy se jmenuje, nám vzal našeho syna Timmyho a v tuté hře nepochopil jsem si, už to má nějaký teda příběh, nebo ještě ne, je to teprve v alfě. Ale na to, že to je v alfě, tak ta hra vypadá fakt dobře. Ta grafika, bugy se tu najdou určitě, nějaký to, že se zaseknete ve skále nebo tak nějak. No tak nám ho vzal a my ho musíme nějak najít asi. Někde v těch jejich jeskyních. Tak. Ale první, co uděláme, tak si postavíme nějaký baráček. Máme i tady, že máme postavit kemp. Takže za chvíli postavím nějaký baráček. Se strašně líbí ten systém toho stavění v té hře. To není jako nějakých těch jiných hrách, kde si nazbíráte materiál a pak to postavíte rovnou celý. Tady bylo. No, co něco stalo. Tady si nejdřív rozvrhnete, co postavíte a... Vesnička? Jo, vesnička. No, tak si rozvrhnete nejdřív, co postavíte a pak na to začnete hledat materiál a stavíte to. Ještěr, ten se hodí vždycky. Materiál a začnete to do toho stavět. Co to je? Ohleky. To je sbírat. Mám 2 teprve. Zase bude nějaký bůh nebo tak něco. Nejdřív to tady projdu, doufám, že tady nějaký nebudou, protože takhle ze začátku bych se s našimi hosty nerad potkal, protože nejsou úplně tak hostinní, jak to má být. Ale třeba to až potom najdeme nějaký no. Se nejdřív najdu nějaký místečko, pak něco o tom řeknu. No, tady to nevypadá zase tak špatně, já to nechci mít moc uprostřed lesa. A tady ještě navíc nějaká cesta. No, stejně po ní půjdu. Já, že se někam dostanu. Bedna? Je něco? Buď není, anebo se to rozlítlo na všechny strany. No, asi jo. Tam nic nebylo. A tohle to je co? Aha. To bude asi jeden z těch pasažérů. My potom ještě máme v inventáři tady takhle ten papír a to je jakoby seznam těch pasažérů. A ty musíme jakoby postupně najít. Další. Ale to asi nebudou pasažéři, protože jsme tam nezapsali. A já si potřebuji najít nějaký to dobrý místo. Abych byl aspoň na tu první noc trochu. Nejlepší to je u pláže. Tam
No, tady se mi to líbí, tady je to pěkný. Kufříky tam jsou. Se tam mrknu. Ne. Tady by mohl být. Ne, nevidím. Já nevím, jaký bude zvuk u tohle videa, a až se potom na to kouknu, tak si to když tak, ale ještě, tak si to když tak spravím a v příštím díle už by to bylo v pohodě. Jako to místo je dobrý, takhle hezky toho jezírka. No, jo, tady si to postavím. Bčko a začnu si pomalu stavět. Tohle co si ještě stavět nebudu, ne? Jenom na tu no, i když. Ale jo, začnu si už stavět aspoň tuhle malou kabinku, abych. Jsme někde takhle na rovince, tady takhle je to pěkný. No, takhle si to tady nejdřív rozvrhnete. Ještě zabiju tohle štírka. Protože ono, když ho zabijete, tak z ní máte kůži. A ta kůže tak si dá jakoby použít na armor. Takže když budete bojovat, tak potom budete mít armory a nebudu vám tolik brát ty domorodcí tady. Tak padej rychleji, nemám na to celý den. Ty logy můžu brát jenom takhle po dvou, takže to bude trvat trochu díl, ale pořád lepší než nic. Z jednoho stromu padají často tak 4, někdy i 5 těch logů. Takže to nebude ještě 9. Ale musím si taky dávat pozor, aby ty stromy padaly mimo ten barák, protože ono, když to letělo, Skerebel se zachytí ve vzduchu. Že ono, kdyby to spadlo na ten barák, tak ten barák by se zboural celý. A to by nebylo pěkný. Ještě jeden. Nespadl mi nikam sem, třeba. No, asi ne. Králík. Cípni! Ne, to. No tak nic, no. No, masu už vzít nemůžu. Tady zkásím ještě jeden strom. Jestli to nejsou teda probugovaný dva, ale budu doufat, že ne. Ne, to je jeden, dobrý. Dobrý je, že tady můžete i lézt po stromech, takže si to v klidu můžete nasměrovat kam chcete, aby spadnul ten strom. Tak, máme to postavený. Tak teďka nějaký campfire by se hodil, aby jsme si dělali. Co mám všechno u sebe? Nějaký kameny bych měl, takže bych si rovnou postavil tu ten. Bych si ho takhle sem bych si ho dal. Tak potřebuji ještě 2 kameny. No ale tyhle ty 2 jsou tady jak na zabavu. No. Tak nic, no. Příště. Tak, to bych měl.
To si hodím takhle sem. Nebo bych si mohl začít, nebo bych si se mohl postavit jen tak. Jakem se to točí, takhle. Že potřebuji styky. Mě ty styky nějak nemají rádi, takže já je budu hledat zase určitě. Tak, nechceš mi dát peří? Nechce mi dát peří. Ale když teď by mi bylo peří celkem k ničemu, že... něco se mi zapsalo. Postavit kem. Jo, už mám hotovo. Co to bylo? A sakra. Ale, čau kámo. Jak se máš? Pojď sem. Pojď sem. Já potřebuji na efigii. No, tak. Pak se vrátí, jo. Budeš se mi hodit. Z té skály snad skákat nebudou, takže bych si dělal opevnění takhle kolem dokola. Zase jsem to začal hrát a už se začínám bát, že mě zabijou. Ale ne, to ne. Ale stejně pro jistotu. Já tam nechtěl zničit. No takhle máte armor, jak můžete vidět v pravém dolním rohu, tak se mi tam objevila taková žlutá čára, to je ten armor právě. To nic nepadá. To je další jezírko, mám celkem. Že mě by se hodil takový styk, jo hele, to je asi on. Jo, já už ho měl, a takže si můžu chytit rybičku. Rybišky, pojďte k tátovi. Jsem si to chtěl vždycky strašně zkusit, mě to ještě nenapadlo nikdy. A tady rybiška. Mami, yeah. Sice nevím, co s tím teďka budu dělat, ale mám rybu. Dobrý, takže potřebuji ještě 3 styky. A Cčkem tam položíme. Tak jo, tak základnu, takovou menší už bychom měli. Menší, no. Kabinku. No. Jaká se zatím... Co je? Jo, to jsou ty. To nám i takhle jako máme příručku, co je jedlí a co ne. Takyhle nějaký jsou toxický, mají černou barvu a jsou v párech tuty. Mají nějakou indigo color, no, tak to nevím, co je. Já nejsem tak dobrý v té angličtině, takže to bude trochu těžší. A já si to určitě přeložím. Já jsem tak chytrej. Já jsem chtěl ty zdíše. Potom tady máme ještě pasti, když tak na ně. Nějaký na králíky, můžeme mít ty trofeje. Ale kde jsou ty zdi, který já hledám, tak ty nevidím. Tady je tuta a jo, tady je defensive walls. Jinak jsem... Bože. Tak znova.
Oni do vody vlastně nevlezou, takže si to udělám odsaď, takhle si to potáhnu sem. Jo, to budu stavět dlouho, to budu stavět hodně dlouho. No, tak co bych začal? Já jsem ho měl tam toho zabít. Teďka on poběží za těma svejma a řekne jim to, kde jsem. No, to byl blbej nápad nechat ho jít. Já potom, když tady můžeme si udělat tím erkem bránu, ale si ji nebudu dělat tady, já si udělám takhle někde. Tady asi, jo, tady někde si ji udělám. Tak máme první takhle zítku, protože ono to je jedna je po 5. Ne, po 5, no. Jo, po 5 je jedna. Tady ten celý les vykácím nejspíš. Já vím, že si říkáte, proč si dělám hnedka takhle zdi okolo té malinký kabinky, ale já už jsem prostě takový, já to takhle stavím. Tak ještě jich potřebuji 20. Selektiv větve tady jak to bylo. No jo. Doufám, že to byl ten můj, co za něj hraju, protože začíná být noc a já bych fakt nechtěl teďka zrovna bojovat. Chci udělat vždycky v klídku ohýnek a jít spinkat. Jako maminčin chlapeček. Já potřebuji jenom jeden, abych si to dělal tu jednu zeď. No já už si jdu zapálit ten oheň. To mám hlad. Ne, jsem nechtěl, jsem chtěl toto. Super, teďka ještě začal foukat vítr, takže je to ještě víc děsivý. Já si cítím bezpečnější, když mám okolo sebe ty zdi. Vím, že se sem nedostanou, tak to... Jenže teďka se sem dostanou, takže... To je taky blbý. A tady je tak dobrý, že si to musíte hlídat, jinak se vám to spálí. Co se mám dejtlo, asi se najist mám. Jo, to už mám. Jinak se vám to spálí a už se nenajíte. Já se ještě savenu, než půjdu spát. Tady ten první. No, jdu spát, doufám, že mě v noci nezbudí. Jo, je ráno. Nebyli tu. A to mě úplně fascinuje. Celou noc to vydrží hořet a vypadá to úplně stejně ten oheň. Čeho bych si napil?
No, ale musíme makat hnedka od rána. I když teďka je 6 večer, tak já makám prostě. Jo, já tady moc ohledu nebudu. Těch zvířat je tady jak nasráno. Doslova to. A tamhle mám ještě jeden. Padáš na špatnou stranu, víš to? Já jsem ty zdi začal stavět z té strany radši proto, protože on jsem, jak jsem ho tady viděl, jak on přiběhnul zrovna z té strany, tak, no, tak těch logů tady moc není. Ty mi tady překážíš, kamaráde. Jsem si teda pomohl, no ale... Jo, tebe beru. No, už budu mít aspoň tu první zeď. Tak, teď bych si mohl tady naplánovat tu druhou. Já vím, že teďka vás to asi hodně bavit nebude, protože si tady stavím jenom ty základy. Ale potom v těch dalších dílech tak už, jo, takhle asi, tak už půjdu nikam na výpravu a tak. Takhle sem. A tady chci mít takhle bránu. Ale chci to mít zevnitř. Jo, přesně takhle. Ještěr? Ne, žádný ještěr. ...42 jich potřebuju, no. To bude na díl. Tak já to tady střihnu, až to budu mít hotový, tak se vám zase ohlásím. No, takže, čoli, já znova zdravím, teď jsem zrovna nesl klády tady na dveře, no na dveře vrata už mám na zeď a najednou se mi tady objevil tady teno a dokonce jsou tu dva. Jsem se lek, upustil jsem klády a okamžitě jsem to zapnul, takže asi je tady budeme muset zabít hnedka takhle z začátku. Teď to nic nevydrží, když jsem do toho dal 2 rány a už je to mrtvý. Chcípni i ty. Aspoň budeme mít na efigy. Ne, jdi do prdele. Jdi někam ty... No, dobrý.
Je po něm. No tak, buď mě něco mlátí, nebo si něco si musím umejt. Tak, no, tu zeď už za chvíli budu mít hotovou. Už mám 15 jenom. Cože? Jsou odlátano. Tady už mám i ty vrata. Takhle, takže se můžou otvírat i zavírat. No a já je využiju teďka je rozsekám a postavím si z nich efigy. Čekat. Takhle si odnesu k sobě. To tady pohodím. Ještě toho druhého. Takže teďka na chvíli na tu zeď kašlu a budu je rozštípat na kousíčky. Nejprve samozřejmě hlavu, že to by mohli ještě přežít teď. A u toho prvního si ještě nejsem jistý, ten možná ještě žije. Sice bez hlavy, ale nikdy nevím. Ptáček. Nenechá mi tu peří. Já nechci to tělo celý, jak jenom tu ruku, nohu, nebo co to vlastně bylo. Už bych to mohl jít postavit. Tady já si nejdřív vezmu takhle tuto a postavím si vlastní. A tady ten kámen úplně pobízí k tomu, abych to na to postavil, takže... No, šup takhle nějak. Takže... No. Nahoru hlavu si dám. Ne. No, tak ne. Co budu muset ještě opravit k tomu všemu? No, chybělo. Si postavit nějakou... Asi nenasekal ruce. Já jim rozsekal. Nechci si začít, rozsekal jenom nohy a ruce jsem tam nechal, jo. Tu ten má. Jo, takže jednou jsem usekal nohy a druhým ruce. Počkej, teď nemám u sebe ruce. Jo, mám. Já jsem slepej. Takže dámy a páni, máme náš první efik. Kovej. Trochu jiný. Ještě useknu tady tu druhou ruku. To tělo hodím někam do řítě, ať mi tady nepřekáží. Tady budu mít takhle skládku. To useknu ještě nohy. Sem, jenom tečeš. Já to dostavím teďka už před váma, protože to mi bude trvat už vážně jenom chviličku a pak se... Králíček. Pak se vrhnu na něco jiného. Třeba na výpravu, nebo já vlastně ani nevím, jak dlouho už natáčím. Hodilo by se něco k jídlu, zatím se vezmu jenom tu tyčinku, protože... A teď si říkám, jestli tohle místo bylo vůbec dobrý na tu stavbu. Protože jsem zatím celkem chodili. A pak mi zbývají ještě 2 stěny. Postavit. To postavím někde mimo kameru, ať vás nějak jako tu tím neotravuju.
Došla mi energie. Já bych to chtěl ještě udělat dneska, tu zeď aspoň. Já bych ho rád postavil sem takhle. No. Už jenom 3, takže ještě jeden strom budu muset. Jo, a kdybyste nevěděli třeba to, tak si můžete všímat v levém dolním rohu, tak tam máme, kolik ještě potřebujeme třeba na nějaký ty naše stavby, co stavíme. Že třeba styky, logy nebo ten králíčí kůži na postel. Ale postel teď nějak v plánu jako nemám, protože budu spát v tom. Spadni. Ty si naházím do toho logohodru a jsem si říkal, že jsem tam viděl někde ještě jeden. No, já fakt... No, ty kufříky si můžu posunout, ale tak to si hodím někam na jedno místo všechny. Kdyby se proměnili... Co to bylo? Kdybyste proměnili nějaký rady ohledně té hry, tak mi to napište do komentářů. Třeba co dělám špatně, nebo co dělám dobře. No, to nemusíte asi. To ještě asi přesunu sem. Co to bylo? A ty tady trsat nebudeš, kámo. Tuto není tvoje pařba. Tak nic nešlo na něj. Každopádně já už to tady asi ukončím, si jenom savenu. Tady to je náš první. Tak jo. Tak já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se koukli na tuto video. Dejte like, odběr, co chcete. A doufám, že se vám teda líbilo. Kdybyste chtěli další díly, tak mi to napište. A uvidíme se když tak příště. Tak čau.